Víte, stejně jako já, že tu není známý pan farář. Ten byl bohužel odvolán do Vatikánu. Touhle cestou a na dálku chtěl bych mu, a myslím si, že za nás za všechny moc poděkovat, za nespočet masopustů, kdy nám svým kázáním lechtal naše bránice. Rudo, děkujeme. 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 On se dostal do skladu mešního vína do Vatikánu. Dlouho jsme díky genderové vyváženosti hledali farářku, ale žádná na to neměla koule. Tak to bohužel musel vzít dlouholetý ministrant. Je fakt, že porodovi pochovat basu, to je díky porodovi zpívat, teda Bogotovi zpívat, ale snad se s ním nějak poperem. Tak, a teď už tady můžu přivítat všechny obyvatele naší Doubravice, imigranty z okolních obcí, co se dostali přes policejní kontroly, a doufám, že u nás budou se cítit jako doma. Samozřejmě vítáme i všechny masky, které nám zpestřují tento večer, i všechny ty, kteří masku nemají, jen tak vypadají. Vítám tady nováčka hudební skupiny Non-Stop, kdy, jak její název napovídá, budou hrát skoro bez přestávky. A samozřejmě i naši tradiční masopustní kutálku. K občerstvení je pro vás přichystán v první patře již tradiční řízek jako prase a babičina sekaná s klasickou přílohou, na které doufám, že zítra ráno nikdo z vás před domem neuklouzne. Obsluha, jak již bývá zvykem, je nahoře bez točeného piva, za to s výborným lahvovým. Na sále u pultu si můžete dát něco z tekuté stravy, postarají se tam o vás barmani s dlouholetou praxí a tradicí. Dnes jsou v nabídce drinky s pohádkovou tematikou, například Jasoň a Drsoň, Čert, Magické oko a mezi ženami velmi oblíbené vodníkovo semeno. Ale pamatujte, chlast problémy neřeší a neperlivá voda taky ne. Pořadatelé jako každý rok připravili hodnotné výhry v tombole, tak si je pořádně prohlídněte, dokud na ně ještě vidíte. Tak to by bylo na úvod vše a ještě si zeptat, je tady Jara Daněk? Výborně, tak můžeme začít a podívat se na to, co se za minulý rok v našem městečku přihodilo. Prosím mého slyšného ministranta, aby mi otočil list. Z obecního zpravodaje. Wolfova výhřovna se zavřela. Červená kára odjela. Řada občanů v poledne co do huby dát neměla. V Plotkách se překrážková dráha z aut zvelebuje. Každý motorista své dovednosti zdokonaluje. Ovšem nastal bod zlomu, kdy auto po strážce zaparkovalo málem v obýváku domu. V Praze otevřeli první vegetariánské řeznictví v České republice. U nás nadále zůstává název Zahradnictví Koupí. V Klemově se střílí jako za války. Zaparti si hrají s kuličkovkou na vojáky. Stolárna tam terčem byla, okna si rychle obnovila. Měli jsme tu také dobu, kdy do katastru naší obce odvažovala se policie pouze na koních a vždy ve dvou. V Doubravici také nové umělci jsou. Ty nově vylíčené místní budovy hned pokreslené jsou. Pokračování snad už nebude, jinak bílé barvy nikde nezbude. Od 1. ledna se zlevňuje uhlí o 50%. Ale pozor, pouze živočišné, abychom se z toho zdražování neposrali. Guláše se u nás opět vaří. Přišli mladí, ale i staří. Jídlo, pití, hudba hrála, atmosféra se rychle rozehřála. Veselo bylo, hodně se pilo, jednoho občana na pole Grájci to odvilo. Rychle se ale našel, policii do auta se vešel a domů v pořádku došel. Doubravická AS oznamuje občanům, kdo má zájem o rané brambory, ať se dostaví na pole, bude mu nakopáno přímo do pytle. U splavu je velmi oblíbená část obce. Zoopark Nutrii nám hezky roste. Nutrii si tam libují a sociální sítě se jejich fotkama zaplňují.
Hnědé exkrementy pejsků zdobí naše chodníčky. Děkujeme všem nezodpovědným pejskařům za voňavé botičky. Co pak se to přihodilo v Dolní ulici, že tam museli přijet hasiči? Zase tam přistěhovalci řádili až hotel, nebo se to vlastně zapálili. Někdy létali z oken i židle. To musela přijet i policie. Z Klemova až na Oboru novou cestu máme, když tam ale potkáš autobus, do Škarpy tě to stáhne. Ještě tu máme varování okresní hygienické stanice. Objevila se u nás ptačí chřipka. Proto se doporučuje nosit pánům teplé spodní prádlo. Nalijeme si trošku dnešního piva. Promiň. Nastávající ministrant je. A nyní poprosme naši basičku, aby nás v následujících litaních nás ochránitěráčila od některých kotrmelců, které nám život nejen na vší obci připravil. Od totální blokády v ulici Plotky, kdy se nedá projet autem ani zdolat pěšky, vysvoboď nás, báso. Od drahého vodného a stočného, kdy podle faktury bych čekal, že z kohotku poteče aspoň Pilsner Urquell. Vysvoboď nás, báso. Od některých manželek, co celou noc čekají v kuchyni, než se vrátíme z hospody, jen aby se nás zeptali, kolik je hodin. Vysvoboď nás, báso. Od boxerských zápasů Jaromíra Soukupa. Vysvoboď nás, báso. Od otvíracích, ale spíš zavíracích hodin na naší poště. Vysvoboď nás, báso. Od zahraničních nákupů Nutelly premiéra Fialy. Vysvoboď nás, báso. Od jarních mrazíků zvenčí, co nám doma zásoby slivovice tenčí. Vysvoboď nás, báso. Od vládních balíčků, které nikam nevedou, akorát nás všichni naserou. Vysvoboď nás, báso. Od infarktových zápasů našich fotbalistů. Vysvoboď nás, báso. Od všelijakých nemocí, co by nás složili, abychom se zdraví příštího masopustu užili. Vysvoboď nás, báso. Od těch, co po pochůzce masek do bravicí doma nepoznali, i když se odmaskovali. Vysvoboď nás, báso. Moment. Dole vpravo, já vidím. Samozřejmě na alko, jo. A i Řaholcovou žízeň. Milá naše basičko. Milá naše basičko, se zármutkem v srdcích a tvrdostí v játrech ukládáme tě k zasloužímu odpočinku. Děkujeme ti za tvou přízeň a přímluvu za nás pozůstalé. Dej, ať na našem hřišti se hraje fotbal, na který se dá dívat, ať rozhodčí vědí, kolik procent se odvádí domácí.
Ať šály nepoužíváme jen kolem krku, když je zima, ale ať s nimi můžeme zatočit při co nejvíce střelných gólech, samozřejmě do sítě soupeře. Dej, ať Toníkova udírna stojí v záplavové oblasti Nešůrky, vydrží na svém místě při zvednuté hladině potoka a diváci neopouští hřiště během zápasu. V kabinách ať zní jen oslavný chorál, Droubavice tato válí a naše mužstva hledáme jen v horních polovinách tabulek. Dej, ať naše Doubravice jenom zkvétá, ať se jí vyhýbají veškeré živelné pohromy, zastupitelé nech pracují jen pro blaho našeho městyse a nás ostatní ochraňuj, ať doved nás ve zdraví a rozumu do příštího masopustu. Odpočinutí lehké dopřeji naší basice lidé Dubravský, ať pouliční světla napájená z voltaických panelů jen svítí a odpočívá v pohodě v hospodě. Amen. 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 Jménem... Díky. Jménem smutečního výboru oddělení Kopané děkuji oběma hudbám, Maskám za zpestření večera, sponzorům za věcné i peněžní dary a vám všem za hojnou účast. Vyslovuji vám všem upřímné, i když jako každý rok hovno platné, zaplať vám to čest. Tak zase za rok, ahoj!